Já vám přeju krásný den. Krásný den tady v projektu Detoxikuj život. U dnešního živého vysílání, které nese název Pochopte hru a přestaňte se bát, nebo přestaňte se neprospěšně bát. Já počkám, až budete mít šanci se připojit k tomuto vysílání a na úvod bych vám řekla pár informací, které se ještě tématu až tolik netýkají, a pevně věřím, že naše spojení bude fungovat. Možná jste si všimli, že toto téma jsem tak nějak odložila. Vysílat se mělo v neděli, dneska je úterý. Upřímně, i když bych to mohla svést na práci a na spoustu povinností, které v posledních dnech opravdu mám, tak by to nebyla tak úplně pravda. Mně se do tohoto tématu nechtělo a nechtělo se mi do něj z jednoho prostého důvodu, protože pokud se dostane moje povídání do rukou lidí, kteří vědomí zkrátka nejsou, anebo do rukou lidí, kteří jsou na určité úrovni vědomí, jenž ale neodpovídá tomu, co vám chci sdělit, tak je jasný, že to s nimi moc nezarezonuje. A chtěla jsem se tak nějak vyhnout a úplně vlastně, já nevím, jak bych to řekla. Chtěla jsem se vyhnout prostě reakcím, které by mohly z důvodu nepochopení toho, co říkám, nastat. Přesto jsem se rozhodla toto vysílání odvysílat, protože ho považuji za velmi, velmi důležité ve chvíli, kdy se děje to, co se děje. Takže jako jsem se vyjádřila k covidové situaci, která zázračně zmizela, zdá se, tak se nyní stejně tak vyjádřím k situaci, která vládne, dá se říct, nejen Evropě, ale celému světu. Mentálně zcela jistě. Víte, jsou témata, která jsou lehčí, jsou témata, která jsou složitější, ale pokud člověk z určitý pozice svého vědomí se na ně dívá, tak se mu vlastně můžou zdát všechna stejná. A tohle přesně se děje mně, a tudíž pro mě bude obrovskou výzvou slovy zachytit to, co bych vám chtěla předat, aby se vám mohlo ulevit, abyste se mohli zbavit napětí, abyste mohli kultivovat svůj strach na úplné minimum, pokud ho cítíte, a aby zkrátka se vám dýchalo lépe v době, kdy se zdá, že se nám nemůže dýchat dobře už skoro vůbec. Takže to je jenom pro úvod. Ještě informace ke knížce Luna z Luna, protože pořád mi chodí spousty e-mailů. Proběhla tisková konference 24. února v Praze, ta byla pouze a jenom pro média, takže možná jste knížku zaregistrovali v televizi nebo na Českém rozhlase a v jiných periodikách. Ale 24. března bude ta akce, na kterou se ptáte, a je to veřejná autogramiáda, kde se můžeme potkat osobně Praze. Potom budu ještě v Hradci a zvažu i svou účast v Brně, kterou jsem zatím nepotvrdila z určitých osobních důvodů, ale budu se snažit tam s vámi být také. Takže pokud se chcete potkat osobně, pokud chcete můj autogram, pokud se těšíte na knížku, tak sledujte velkýknižníčtvrtek.cz. To je akce s letitou tradicí od Kosmasu, kde se dozvíte v sekci akce spoustu informací a podrobností a nic vám poté neuteče. Tak, to je možná na úvod dneska všechno a vrátila bych se tak nějak zase na začátek k tématu, o kterém bych dneska chtěla mluvit. A i když jsem to nazvala Pochopte hru a přestaňte se bát, tak toto téma zkusím uvést mnohem, mnohem obšírněji, mnohem více široka. Protože je důležité a protože mě nenechává tak úplně zcela chladnou, ale možná z úplně jiných důvodů než spoustu z vás. Ta situace, která tady je, která tady zavládla a která, dá se říct, ovlivňuje, pokud nejenom mediální sféru, tak určitě i mentální cítění mnoha a mnoha lidí, je vážná. Je složitá, je komplikovaná. A je to situace jako každá jiná. Pokud půjdeme do důsledku a pokud se budeme bavit o tom, že to je situace, která v mnohých lidech probouzí strach, obavy, a nejenom jako o sebe, o svou rodinu, o svůj život,
ale i o takovou tu existenci. Předtím to byly 2 roky o vidu. Bylo to samé. Spousta lidí, byť se to může teď zdát až směšný, tím žila. V tom jela, lidově řečeno, a spousta lidí opravdu měla strach o svůj život. Teď tato situace jakoby zmizela, ta se rozplynula. Když se podíváte do médií, tak tam žádnou informaci na toto téma nenajdete, což je z mého pohledu až úsměvné, ale budiš. A zaplavila mediální smršť internet a televizi a rozhlas a veškerá periodika a jde o to, co se děje na Ukrajině. Víte, to, co se děje na Ukrajině, nebudu v žádném případě hodnotit. To mi nepřísluší, myslím si, že to nepřísluší nikomu z nás, ať už jsme na jakékoliv straně, ať už si o tom myslíme cokoliv, ať už jsme jakkoliv empatičtí, ať už cokoliv niterně prožíváme, pokud teda sledujeme tyto zprávy, ty šoty, někdy i vytržené z kontextu, spoustu fotek se na nás valí a tak dále. Z mého pohledu to není až tak podstatné, jako je podstatné si uvědomit, že vy nemůžete soudit nikoho jiného. Zkrátka to nejde. My nechodíme v botách těch lidí, které bychom chtěli odsoudit. My nevíme, co oni prožívají, my nevíme, jaké měli dětství, my nevíme, jaké si v sobě nesou traumata. My nevíme, kdo se na nich podepsal a jakým způsobem. My nevíme, proč konají tak, jak konají. A to odsouzení toho, co se teď děje tady v materii, což je až poslední v té řadě, té energetické úrovně, je velmi, velmi jednoduché a z mého pohledu až primitivní. Víte, ta situace je složitá a je komplikovaná a ano, je bolestivá. A pokud bychom se na to podívali jenom z této úrovně, tak ano, je velmi, velmi, velmi strašný pozorovat, co se děje. Na druhou stranu, víte, ta doba, která tady byla, než tato situace nastala, než vůbec nastala ovidová jakoby sféra nebo etapa, a než nastala teďko válečná etapa, dá se říct, nebyla úplně standardní, nebyla normální. Nám z našeho pohledu se možná zdála. Zdála se nám normální, zdála se nám standardní, mohla se nám zdát jako fajn. Vlastně jsme si řešili jenom takové ty přízemní problémy a potíže, které zahlcovaly naše mysli a my jsme tak jako dumali, že jo, o rozchodech a o rozvodech a o hádkách a o příkořích a o tom, že jsme dostali malé odměny v práci a o tom, že vlastně nevíme tak úplně, co chceme dělat a o tom, jestli se nám povede najít naše poslání a o tom, jestli někdo se k nám nastěhuje nebo se odstěhuje, to je jedno. A nic jiného jsme vlastně řešit nemuseli a z dnešního pohledu se nám to může možná zdát trochu úsměvné. Z mého pohledu to úsměvné není, protože ať je to problém, ať je to jeden jediný problém z těch, který se jmenovala, anebo ať je to problém globálnějšího charakteru, který se děje teď, tak v mentální složce lidí, kteří ten daný problém v tu konkrétní chvíli prožívají naplno, to dělá úplně stejnou paseku. Jo? Z mého pohledu, když to spaušalizuju, což nerada dělám, ale v tomto případě musím, abych vám to nějakým způsobem přiblížila, je ten problém úplně stejný. Protože pokud my v sobě máme z něčeho strach, pokud tam máme tu obavu, která narůstá, a pokud to neovlivňujeme my, to, jak se cítíme, ale bereme to, jako že to ovlivňuje někdo zvenku, a v tomto případě je opravdu jedno, jestli je někde boj, nebo je někde rozšířený vir, nebo jestli je někde někdo, kdo na nás dělá mobbing, nebo jestli je někde někdo, kdo nás stalkuje a kdo nám ubližuje, tak v tu danou chvíli je to úplně jedno, protože ta naše psychika je svým způsobem zasažena úplně stejně. Prostě máme strach, bojíme se, jsme ve stresu, jsme v enormním stresu, nedá se tomu říkat prospěšný stres, a děláme chyby. Protože ve chvíli, kdy se člověk ocitne v takovéto situaci, vždycky dělá chyby.
Takže ta první věc, o které bych chtěla mluvit, je, že dokud my opravdu nedokážeme se jakoby odpojit od toho, co se děje, a tím myslím odpojit mentálně, tak nemáme šanci v sobě skultivovat vnitřní klid a škodíme sami sobě. Žijeme sebedestruktivní život a opravdu nám to neprospívá ničím. To je třeba si uvědomit. A to je první fáze toho poselství z těch tří, které bych vám dneska chtěla předat, že dokud my nedokážeme, a teď pojďme to trošku hodit do té jedné liny, se odpoutat od problému, který je, a je úplně jedno, který to je problém, tak nedokážeme tu naší mentální energii nasměrovat prospěšným směrem a nemůžeme nic v našem životě změnit. A věnovat energii tomu, co opravdu změnit nemůžete, protože se to děje venku, a i kdybyste se tím nořili a bahnili a pročítali jste to a probírali jste to a mluvili jste o tom 24 hodin každý den, tak nemáte šanci to změnit, tak toto konání, které tolik lidí vyvíjí pokaždé, když se něco děje, je naprosto k ničemu a jediné, co to způsobí, je, že to ublíží vám, že to enormně ovlivňuje váš život, enormně to ovlivňuje vaše děti, enormně to ovlivňuje lidi, kteří jsou ve vašem okolí, protože pokud to vaše energetické pole je o strachu, je o obavách, je o tom, že nevíte, co dělat, nevíte, co s tím, tak opravdu toto vyzařujete a tímto nakazíte ty lidi, kteří jsou vedle vás, budou se bát vaše děti, budou to probírat vaše děti, budou to dělat vaši partneři nebo partnerky, vaši rodiče. A ta energie, ta kolektivní energie se skultivuje do obrovských rozměrů, s čímž oni mimochodem také počítají, protože ono je velmi těžké na sobě nějakým způsobem mentálně zapracovat, kor v krizové době nebo v krizovém období. A posilujete to, co se děje. Všimněte si, když tady byla covidová etapa, kolik lidí o tom mluvilo, probíralo to, média, to jelo každý den, to byly stovky informací, stovky zpráv. A všimněte si, jak ta kolektivní energie, která to konzumovala, jak to posilovala, jak to tady bylo vlastně víc a víc, i když už to ustupovalo, dá se říct, tak ono to tady pořád žilo, než přišlo něco jiného. Najednou to tu není. Proč to tu není? Položte si otázku, proč to najednou v médiích není. Možná vám dojde, že jedním z důvodů je i to, že kolektivní energie byla extrémním způsobem sražena na minimum. Ty lidi z toho stáhli pozornost. Nikoho to najednou nezajímalo. Jo? Najednou ty lidi tu pozornost stáhli a šup upřeli někam jinam. A tam, kde byla předtím, tam nebyla. Takže to není jenom o tom, že média píší o tom, co lidi zajímá a co konzumují, když to tak samozřejmě je v této materii, ale je to i o tom, že ve chvíli, kdy ta kolektivní energie se otočí úplně jiným směrem, tak ono to zmizí, ono to vyšumí, ono se to oslabí a najednou to není vůbec téma, které by nikoho zajímalo. A ať je jakákoliv vážná situace, komplikovaná, složitá, bolestná, trýznivá, tak jsou tři možnosti, jak se k ní můžete postavit. Tou první možností, co můžete udělat, je, že budete na to upínat neustálou pozornost. Jo? Budete sledovat zprávy, budete se bát, budete to s někým neustále rozebírat. Budete hledat důvody, proč se to děje. Budete odsuzovat lidi, kteří to dělají. A pokud tohle budete dělat, tak nevědomě vytváříte to samé. Zvedáte kolektivní energii, která to podporuje. A zároveň si velmi, ale velmi vytváříte sami v sobě situaci, která je plná stresu, plná neprospěšných emocí a která vašemu tělu a energetickému poli kolem vás ničím neprospívá. To je první možnost a tu dělá bohužel 90% lidí. Někdo vědomně, někdo nevědomně. Někdo se snaží se odklonit, ale nejde mu to, ale spousta lidí to dělá. A dokonce
jim to přijde normální. Dokonce jsem se setkala s názorem, že když to nedělám a když to odmítám dělat, tak to normální není. Protože v takovém případě mají odsudky i pro vás. Jste neempatičtí. Nejste citliví. Nezajímá vás, co se děje. Víte, tohle všechno jsou nesmysly, ale k tomu se dostanu. Druhá věc, kterou můžete dělat, je, že mentálně budete působit úplně jinak. Pokud jste na určité úrovni vědomí, někteří určitě jste, ty, co sledujete tento projekt, tak teď promlouvám k vám, pokud vy už to dokážete. Pokud vy už jste za tou hranou, kdy opravdu dokážete vytvářet světy a víte, že jste tvůrci, prosím vás, napněte energii k tomu, abyste prociťovali, nejenom si představovali, ale abyste prociťovali klid a mír. A to nejen sami v sobě, ale i ve vašem okolí. Čím víc vás bude a čím víc vás bude, kteří dokážete skultivovat energii míru, tak tím rychleji se energie míru bude tady rozšiřovat a bude minimálně kolem vás. Nebude se kolem vás nic dít. A pokud už z vnějšího světa kolem vás něco bude dít, tak vás to nezasáhne. Tohle je poměrně složitá disciplína, přesto apeluju na vás, kteří ovládáte, kteří už opravdu vědomě tvoříte. Začněte hned kultivovat mír a začněte kultivovat lásku. A láskyplnost, a to ke všem národům a ke všem lidem. Protože to, že pár lidí si v sobě nese trauma a vyvolá tady nějaký válečný konflikt, protože zkrátka něco v sobě si nesou, ale my nevíme co. Jo, my jsme s těmi lidmi nevyrostli. My nevíme, co zatím je. To nejsou jen politické zájmy. To nejsou jenom zájmy ega. To jsou i pozůstatky programu a traumatu z dětství, o kterých my nemáme ani páru. A to, že těchto pár lidí nějakým způsobem se dostalo do pozice, kdy může ovlivňovat určité věci a vyvolat tento konflikt, neznamená, že s tím ti lidé, kteří tam žijí a kteří tam jsou v tom, souhlasí. A i oni mají svoje programy, i oni mají svoje obavy a svoje strachy. Skrze něž zase je to třeba nepouští dát najevo ten odpor. Někteří ho najevo dají, někteří dají v sázku všechno, ale někteří ne, protože mají také strach, také obavy, také mají děti. A my bychom měli být láskyplní ke všem živým lidským bytostem. Protože pokud my to nedokážeme a pokud v sobě budeme taky rozdělovat lidské bytosti a kultivovat v sobě negativní pocity, tak vždycky kultivujeme negativní energii, neprospěšnou energii, která se vám vrátí. A je úplně jedno, v jakém ranku, nebo jaký den, a nebo v jaké situaci. A to je třeba si uvědomit. O tom by se mělo mluvit. Ne o tom, kolik lidí je zraněných, kolik lidí je mrtvých a kolik letadel bylo sestřeleno. Ale o tom, kolik lidí dokáže i v takovouto situaci kultivovat láskyplný pocity, protože to jsou největší hrdinové. A to jsou lidé, kteří můžou změnit tento svět. Tak to zkrátka je. Ať si to chceme, anebo nechceme přiznat, protože jsme zrovna v nějakém primárním emočním rozpoložení. A k tomu se váže ten bod 3, který mi přijde extrémně důležitý. A to je, že každá situace, a tím myslím opravdu každá situace, má něco, co je špatné a zlé a bolestivé a něco, co je z toho dobré. Každá situace. A někdy na to dobré přijdeme, až když to skončí, až když se ohlédneme přes rameno a můžeme to zhodnotit. Ale to je pozdě. Víte, ve chvíli, kdy se to děje, kdy máte pocit, že to je nejhorší, kdy máte pocit, že to je nejsložitější, nejbolestivější, máte strach, teď dumáte, že jo, nad těma různými scénáři, které mohou nastat. Pokud v tuhle chvíli začnete s tím, že začnete dělat dvě malé věci, a to je, hledejte v této době, hledejte v této situaci hned teď to, co je dobré. Hledejte ty případy, kdy se probudili lidé, kteří by se nikdy neprobudili,
kteří jenom vydělávali a vydělávali a kašlali na rodiny a měli dvě milenky a neměli na nikoho čas a oni se najednou probudili. Probudili. Začínají si vážit svojí rodiny. Začínají pomáhat lidem, kteří to potřebují. Najednou pochopili smysl toho žití. A takových lidí v mém okolí a bohužel i mezi mými klienty je spousta. Teda Bohu dík, že je jich spousta. Ona je tato situace dovedla probudit z té letargie takového toho žití, kdy tady už byl až moc dlouho klid na to, abychom my si ho vážili. Na to, abychom my dokázali ocenit svobodu. Abychom ji dokázali brát jako výsadu. Abychom dokázali pochopit, že to je něco, za co máme být každý den vděční a co máme oceňovat, protože ve světě nic takového není. Válčí se v mnoha zemích. Každý den. V mnoha zemích je hladomor. Každý den. V mnoha zemích jsou vojenské konflikty, problémy, znásilňování žen, obřezávání žen, těch problémů takového toho charakteru, kdy my si řekneme, když zhlédneme nějaký dokumenty, to je hrozný, je spousta, ale co nic náma nezatřáslo. My si tady seděli na té naší zlaté hroudě a teď to berte trošku s rezervou, protože zlatou hroudou myslím i to, že jste žili od výplaty k výplatě. Nebo že jste leckdy neměli třeba den, dva na něco pořádného k jídlu. Pořád to je zlatá hrouda, protože jste měli střechu nad hlavou, měli jste kolem sebe relativně lidi, kteří vás měli rádi, nebo alespoň nějaký přátelé. Měli jste možnost, když jste chtěli někde pracovat, něco si vydělat, měli jste možnost sdělit svůj názor, aniž by vás někdo odvezl do vězení. Máte možností spoustu, nepřebernou spoustu proti lidem, kteří každý den v mnoha zemích na této planetě, na tomto světě, tyto možnosti nemají. A přesto jsme si toho nevážili. Přesto mnoho lidí, místo aby každý den kultivovala vděčnost za to, že tady jsou, za to, že tyto možnosti mají, že mají co do úst, že mají kde spát, že nemusí se válet po zemi, pokud nebudou chtít, protože můžou jít do azylového domu nebo kamkoliv jinam. Přesto jsme si toho nevážili. Přesto jsme to brali jako samozřejmost. A možná, že konečně tato situace s náma zatřese. Zatřese v tom, že pak nám naše problémy, nebo spíš věci, které my jako lidé dáváme nálepku se jménem problém, přijdou bezpředmětné. Možná vám přijdou i směšné. Přemýšlet o tom, jestli vám přidají v práci, jestli budete mít na to si koupit lepší auto, nebo si koupit větší byt, nebo jestli budete mít na tu značkovou bundu, a nebo jestli budete mít na dovolenou někde na Seychelles, nebo jestli budete mít na to, co chcete. Najednou vám to možná přijde směšný, najednou možná pod hrozbou pár lidí, kteří jsou ve vedení jedné země, začnete přemýšlet trochu jinak o tom, co máte a o tom, co byste třeba nemuseli mít. A v tom já spatřuju přínos této situace. A není to o tom, že bych byla neempatický člověk. Vy, co mě znáte, víte, že to je přesně naopak. Je to o tom, že dokážu poodstoupit a podívat se na to zvrchu, protože to je pro nás důležitý. Pokud to dokážete, tak máte možnost si za A vážit toho, co máte, kultivovat energii ocenění a hledat to dobré, co ve vašem životě je teď hned, ne až potom, jak to dopadne, uvidíme, no snad to vydržíme. Ne se rohnit teď v tom špatném. Teď hned se rozhlídněte kolem sebe. Teď hned oceňte to, co máte. To, co je dobrý, a to, co do vašeho života něco dobrýho přináší. A buďte za to vděční, protože to je energie, která mění světy. A kdyby to udělal úplně každý, tak bychom se možná divili, jak rychle by se věci řešily. Bohužel spousta lidí neumí kultivovat vděčnost. Někteří ani když jim teče do bod. A někteří k tomu, aby se to naučili, potřebují konflikt. Konflikt, který je skoro
Za stodolou je jejich domova. Víte, kromě toho, že to, co se děje, přináší tyto benefity, které uvidíme a uvidíme je zpětně, uvidíme je i u našich dětí, pokud v nich teda nebudete kultivovat strach, který je nezdravý, ale pokud v nich dokážete skultivovat to, že právě teď se můžou naučit a podívat se na to, že jsou lidé, kteří se někdy nebudou chovat tak, jak oni chtějí. Jsou lidé, kteří z jejich pohledu se nebudou chovat dobře a má to nedozírné následky na jiné lidi. A jsou lidé, kteří se budou chovat dobře a kteří v této situaci, místo aby kultivovali strach, začnou pomáhat. Začnou oceňovat to, co mají. Začnou podávat pomocnou ruku těm, co to potřebují. Začnou budovat blízkost, sounáležitost. Najednou se probudí jejich lidství. A tohle se teď naše děti učí. Naše děti se opravdu právě teď učí. Pokud jim dáte šanci a nebudete před nima vzdychat, že se bojíte jaderného útoku a že se bojíte války a že se bojíte, jak to dopadne a že to je hrozný a nebudete to denodenně pouštět na televizorech, aby ty děti dostali do svého podvědomí úplně to samé, že jsou v roli oběti a že teda možná bude nějaký útok a oni s tím nemůžou nic dělat. Ale naopak, pokud jim ukážete ty příběhy, ty inspirativní příběhy lidí, kteří v této situaci uměli to svoje lidství kultivovat, uměli pomoct, uměli promluvit o tom, že vlastně to, co máme, je velmi hodně. Pokud jim ukážete ty lidi, kteří i v této době si udrží prospěšné mentální nastavení, tak v nich můžete probudit nedozírnou sílu. A tyto děti, tato nastupující generace, můžou být vědomými tvůrci a můžou to tady celý změnit. A to je ta mise. To je ta mise, o které bych chtěla mluvit. Protože my jsme velmi často sobci, zaměřený na náš tady materiální pozemský život a bojíme se, co se stane s našima úsporama a penězma a jestli někam pojedeme a nebo nepojedeme a jestli si něco koupíme a nekoupíme. A to je tak krátkozraký. A je to tak primitivní, že možná právě teď, v této chvíli, se někdo z vás zastaví a uvědomí si tu podstatu a tu smysluplnost toho žití a těchto situací. Ono je třeba vnímat i to, že pro nás je to výstup z komfortní zóny, že když se děje něco, na co nejsme připraveni, nebo co se nám nelíbí, nebo z čeho máme strach, tak náš mozek produkuje neskutečně hodně a hodně a hodně věd a myšlenek a tezí, které jakoby nás právě tlačí do té roli oběti, jo? Kdy my máme jakoby se bát, máme mít strach, máme tak jako všechno sledovat, čím víc to sledujeme, tím víc máme ten strach. A ten výstup z té komfortní zóny je o tom, že si začnete pokládat otázky. To znamená, že si začnete pokládat otázku, jestli tato situace pro vás není v něčem prospěšná. Jestli jste se v něčem neprobudili, jestli jste něco nepochopili, jestli to není něco, co právě teď můžete předat svým dětem místo strachu. Protože já jsem hrozně vymluvená z té tiskové konference, takže se omlouvám. Ale když si dovolíte se cítit dobře, když budete ignorovat útoky od lidí, kteří by vás nejradši viděli schlíplí a plný obav z toho, co se na nás řítí, i kdyby se to neřítilo, tak kultivujete něco dokonalého. A to je to, o co bych vás chtěla dneska poprosit. Mějte se krásně.